Zdravím, já jsem Super Kravaťák, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a je to doslova pár dní, co jsem vydával video na téma změn na mapách, tam se jednalo o předsunutou základnu a dnes se půjdeme podívat na jinou mapu, která dozná změn, a totiž Mannerheimova linie. Myslím si, že tato mapa hodně lidí do určité míry dráždí. Ty změny, které tam už VGčko v průběhu let zapracovalo, měly svůj smysl, ale některé otázky zůstaly, řekněme, nevyřešeny. Takže dnes se podíváme na Mannerheimovu linii a na potenciální změny, které chce VGčko udělat, respektive jsou to potenciální změny, takže je možné, že v rámci testování na tu supertestu bude k něčemu přistoupeno, k něčemu ne a něco bude úplně jinak. To samozřejmě nevíme, no ale pojďme se podívat na nějaké myšlenkové pochody VGčka, jak uvažuje o změnách na téhleté mapě. Nejprve se podíváme na první obrázek, který nám zase ukáže nejprve to před a poté. Takže nejprve máme nahoře ten snímek, který zobrazuje současnost a tady vidíme tu pozici, která je hodně teďka využívána heavinami, to znamená, ty heaviny se zakempí někde tady, především takové ty, co mají tvrdou věž na holdown a můžou vykukovat. Strašně těžko se tady ty tanky vyndávají, co si budeme povídat. Případně to slouží k tomu útoku, když už tady nepřítel prostě pronikne nebo tady je slabá obrana, tak podél té vody se dokudrcá až sem a tady už ho prakticky nevyndáte. Změna je tady více než patrná, protože tady přibude skála, nebo tady by mohla přibýt skála vlastně za tady tou skálou, která teď tvoří ten jeden jediný element, kam se dá schovat, relativně blízko té první linii u těch heavin, tak tady by přibyla jedna skála, která by spíše fungovala jako obranný prvek pro útočící tankisty, předpokládám, ale na druhou stranu nebyla by už tady ta možnost jet podél té vody a vlastně dostat se na tady tu pozici právě podél vody, tedy úplně chráněn. Tady už byste museli postupovat přes otevřené prostranství a předpokládám, že tady už by to bylo pro útočícího horší. Takže určitě jako zajímavé, ale možná by neškodilo to vidět ještě z nějakého jiného úhlu. Tady máme vlastně ten pohled z druhé strany, ovšem na tu část, která nebyla vůbec vidět na tom předchozím snímku. To znamená, tady to vypadá docela podobně, možná tady byl změněn trošku relief, ale nepřijde mi to nic jako něco takového zásadního. Možná, že tady mi přijde, že je přidělán více ten břeh, že je to takové mělčí. To znamená, tady byste se nemuseli hned utopit, ale možná se pletu, ale mělo by to tak být. Mělo by to tak být. Stejně tak tady mám pocit, že přibylo trošičku nějaké půdy pod nohama, pod pásy. A tady je to možná takové strmější. Tady už přibyla ta skála, kterou už jsme tam viděli z té druhé strany. Respektive tady tato skála. Takže tady je předpoklad, že možná tady se zakempí tanky a budou střílet směrem sem. A možná, že bude snazší se dostat odsud podél toho sem, aniž byste se utopili. To je otázka, ale vypadá to tak. Třetí obrázek je na první pohled jako nic neříkající, ale já myslím, že jste si hned všimli, jaká změna by tady měla být. A totiž taková zdánlivě malinká a přesto tak velká a tak, řekněme, dopadající na průběh bitev. Protože tady si všimněte, tady je ten výklenek, že, o kterým se dá velmi dobře střílet a přitom váš tank zůstává skryt, respektive hodně dobře schován. Takže VGčko tady naznačilo, že sem by chtělo dát skálu a tady tuhletu pozici naprosto odstranit. Možná, že to má být jako taková kompenzace za ty změny tady, to znamená, že tanky se nedostanou snadno až k té skále a za to tady zruší na tom balkonku tady tenhle ten výklenek, nebo tady tuhletu ten zub v té skále. Je to možné. Každopádně já jsem měl ještě dodat, že k těm změnám VGčko uvedlo, že chce nabídnout lepší krytí pro TDčka obou týmů. No tak tady úplně mi není jasné, jestli to splňuje tahleta definice, nebo tahleta změna, tuhletu definici, ale dobře.
Jinak ten úhel svahu pod hladinou chtějí tedy mít méně ostrý, to už vlastně také psali, takže asi jsem měl pravdu, že neměl by se tam tak dát snadno utopit a naopak, že bude snazší z vody vyjet pro oba týmy, takže zajímavé. Obrázek číslo 4, to je ta pozice na prostředku, zhruba na prostředku mapy, kde hodně vám jezdí lighti a v podstatě VGčko chtělo upravit tady tuto pozici, tady vidíte, že ukousli jakoby kousek té země, aby bylo vidět na ty přejezdy těch tanků, které jedou vlastně kolem tohohle kopce a případně chtějí zautočit jakoby ze západu. A má to vykompenzovat to, že tady vlastně, když ty tanky vykouknou, tak spotnou ty tanky, co jedou naopak jako na severu směrem na západ. Takže tady to by měla být čistá kompenzace. Takže je jasné, že VGčko se tady tím snaží napravit určité nesrovnalosti podle nich a proto já myslím, že ten balkonek prostě zavřeli, protože kompenzace je, že se zase tanky nedostanou podél té vody tak snadno tam, kam teď. Další snímek, co nám ukazuje? Ukazuje nám tu stejnou pozici, kterou jsme si ukázali na tom minulém, to znamená tady tenhle ten prostředek, který byl vykrojen. Tady si můžeme mimochodem všimnout, to nám neukázal ten předchozí snímek, že přibylo tady křoví, rozšířilo se evidentně, takže to je něco pro scouty asi fajn. Největší změna samozřejmě je, že tady byla odstraněna tady tato skála i s tím křovím, ale přibyl tady masivní kus skály. Podle mě to má být spíše o tom, že ten útočící tým z toho severu, prostě odsud, se může tady skrýt a nebude okamžitě pod palubou, jo? Jako v současnosti tady jedete, maximálně se můžete schovat sem nebo sem, ale nepřítel na vás může. Případně z toho balkonku na vás může, tady se můžete krásně schovat, poodjet si kam potřebujete, takže jestli to je dobrý krok, asi to může něčemu pomoci, protože je pravda, že teď je to hodně otevřené a nemáte úplně kam se skrýt. Tady se podíváme na blízkost jedné té základny, vlastně té východní. Tady žádné změny v křoví nebo stromech se neuskutečnily, ale kde změna je, tak to je ta skála, za kterou už se nedá asi tolik schovat, to znamená ten útok, protože tady se vám schovávají v současnosti občas jakoby tanky, a tady už ta možnost patrně nebude, i když tady to je otázka, protože my to nevidíme v 3D pohledu, jestli tady nebude nějaká možnost jako vykotlané a tudy nějak jako by projet, ale nevypadá to. Nevypadá to, ale může to tak být. Každopádně kus skály zmizel, docela velký, takže předpokládám, že z té báze se dá střílet všude až tady k tomu bunkru, což v současnosti nelze. No a teď se podíváme na pohled právě z toho východního kepu a tady ale vidíme, že došlo ke změnám, co se týká křoví, respektive stromů, protože tady byly ty stromy úplně odstraněny. Jo? Tady v současnosti máte nějaké 4-5 stromů, ty když si schodíte, může vám to pomoci při brání kepu. Teď už tady žádné křoví, žádné stromy prakticky nejsou, takže vy sice můžete střílet až k tomu bunkru patrně, na druhou stranu nebo aspoň uvidíte ty tanky, na druhou stranu už nebudete tak chráněni, takže je to také dvousečné. Nevím úplně, jestli dělat změnu, když pak druhou změnou vlastně tu první změnu tak trošku neguji, pak mi to přijde, že to je změna pro změnu, ale co já vím, třeba to tak nebude. Jinak se snažím všimnout, jestli tady jsou nějaké ještě změny u třeba těch dračích zubů, ale nevypadá to, tady asi k ničemu jinému nedošlo. No a jestliže ten západní tým nebo ten západní kep utrpěl významnou změnou v podobě toho zaplácnutí, vykousnutí té skály, která už je celistvá, tak možná ještě větší průšvih pro tu východní bázi představuje odstranění nebo posunutí těch křoví a odstranění těch stromů, protože tady tahle ta pozice u toho dělá bunkru byla strašně, strašně silná, ale to i na té západní bázi také byla strašně silná pozice, ale tady si myslím, že byla ještě silnější, protože tady, když jste zakempili s něčím těžko odhalitelným, něčím neviditelným
anebo konec konců ani jste nemuseli, protože pokud na vás najížděli z toho jihu a někdo vám tam spotil ten průjezd od té vody, tak vás tady nemohlo ani spotnout ten nepřítel, protože jste byli dál než těch 445 metrů a tudíž jste mohli tam nandávat nepříteli slušné proce. Sám těch replivů mám X, kde jsem rozdával poměrně docela dobré poškození a díky tomu jsme vyhráli. Takže tady tohle to už nebude možné, prakticky ani nevím vlastně, proč tady nechali to křoví. Možná jako, že si tam Artina může zajet, ale jinak je to podle mě celkem k ničemu. Možná, že se můžete na chvilku zajet, ale abyste nebyli spotnutí, dokud nevystřelíte, ale pak už to postrádá smysl. Možná jenom se tam postavit na začátku, nebo na začátku útoku, když ti nepřátelé jedou z toho jihu, tak dokud vlastně nedojdou na tu spotovací vzdálenost, tak můžete tam nějak působit. Takže tohle je v podstatě téměř zrušeno a to je také velký zásah pro obranu té východní báze. A to je všechno z těch změn na Mannerheimově linii, tak jak je VGčko představilo, že by mohly být. Uvidíme, jak to bude v reálu. Určitě napište do komentářů, jestli nějaká z těch pozic za vás je dobře, že ji VGčko chce zrušit, anebo byste nějakou naopak ponechali, anebo byste naopak ještě něco dalšího na Mannerheimově linii zlepšili nebo změnili. Napište rozhodně, jak se vám na této mapě hraje, jestli za vás potřebuje významné změny, nebo jenom nějaké kosmetické. Sám jsem zvědav, jak vaše názorové hlasování dopadne. To je všechno, děkuju moc za pozornost, pokud se vám video líbilo, tak jako vždy palec nahoru pro YouTube a pro mne, vždy to znáte. Díky za podporu a mějte se.